lidi, takže jsem dělal Spomlis, vítejte u natáčení třetího videoblogu. Dneska je pondělí, dneska se jdou nějaké lehké dřepy, jedu se zase těžký benče, trojky. Za chvilku se přesuneme za klukama u benčů, takže ty vás tam pozdraví, Karel vám řekne, co se dneska bude a podobně. Takže se ahoj, ahoj, čau. Takže vidíte Dejva, Martina Vaška, tady Karla. Karel vám řekne, co se dneska pojede. Dneska pojeme s těmahle kapatníkama. Aspoň naše část teda, strážáci a jablonečáci budou vřezit. Co se budou nějaký trojky? Klasika stále trojky s tím, co komu půjde. Já taky nějaký lehký dřepy, přede mnou šel Dave. Dneska uvidíte ve videu Martina Vaška, Filipa Číška, přijde se na nás zase podívat, takže to bude zajímavý. Naopak dneska neuvidíte Pindu ani Hráčka, protože tam Dave mají odpolední. No a standardní složení oddílu, takže bude tady Dave, bude tady Carlos, tady já. Kolik to má? 40. Takže už tady máme, Filipa, ten už je oblečený ve drezu, Koudy taky. Marquez má nějaký volnější, koukám. Ale se schnul. Filip je oblečen do drezu. Koudy má větší tričko. Koudy se schnul. Mám to narvané, Ještě jsem to pohli. Ale 2.8 jde dá. Dvě je prvná Filda. Tak, už jdou na bordy. Filda jde 240 na dvě desky. 240 kilo. Pojď. To je ono, pojď ještě. Takže Fila papírový 240. Co? A co, jaký to bylo? Papír, no. Co, Fando, jak se cítíš po páteční mrtvole? Dobrý. Ale pocit je dobrý, jo, jsou z toho. Pocit je dobrý, nějaký radostí váhy. Větší váhy, takže to potěší. Motivace nahoru, technika se vypiluje. Motivace je. Motivace je. Je taky zatím. Uvidíme, jak to bude za nějaký dva měsíce. Výborně. Jenom tak pro informaci, tvůj nejlepší bench? 260. Takže Martin ze 190, trojku na dva body. Asi dvojku dneska nemám přijdu. Tak, Martin máš 190 na dvě desky. Ještě dvojku. Bylo to lehký, co povídáš, papír? Tak vždycky vypadá. Jestli s tím prostředním katapultem, tak uvidíme. Trošku mě ještě byly ramena z minule. Gumy suplujou vlastně drezy. Něco mezi drezem a bez. Napodobuje to ten bench v drezu, přibližuje ho to samozřejmě, jinak je to furt těžký jako kráva. Je to, no? Carlos 200 kilo. Filip se trochu vzdal. Už je hodně na jednu deský přijít zkrátka. Kdo jsi nepomáhal? Ta katana přišla, vole, že pomáhala víc. Pojď za ben, pojď. Pojď za ber. Pojď. Karlo, 210 s katapultem, trojku. A dal to v pohodě.
Tak budeš přidávat ještě? Zkouší se, ne? Jsem třeba dneska takový jako ani nemoc těžký. Takže vzhledem k tomu, že 200 jsem do té doby s tím dal nejvíc, nebo 15 možná. Jsem možná zkoušel s tím uši. Takže zlepšení tam je? No to jak nebyly ramena. V pátek nás čekají těžký benče v drezech, takže nemůžeme to přehánět, že jo? Několik našich leckých fanoušků si všimlo toho, že mám tak malý dres, že mi ani na těch zádech vůbec nejde zapnout. Je to dobrý, to za to, když sezóny nejde, to je dobré znamení, vždycky, když to nejde, tak se to povede. Koudy je takový pesimista, který pak dá ještě víc než čekal. Přesně, ale o tom to je, ale lepší být příjemně překvapen, než úplně zklamán. To je to, co vždycky říkám. Nejhorší je někdo, kdo už něco trošku zve, aby se naučil něco, aby zvedl víc. Zlatý mladý kůl, který mu řekl, to vydáš blbě, budeš to dělat takhle, tady se srovnáš, tady se nakřivíš. My teďka s Davem pokračujeme v rozcvíču, nějakých 50-70 kilo, pan nosil 120 kg, potom dáme taky katapult. Dej nám, co se rozcvičili, teď to bude bandy, no mi ukážu, že já vám teďka ukážu ty bandy, tady se vlastně říká katapult. Hele, já myslím, že by to je sám. Tady se na takovou metalu. Proč se to vlastně nějaký speciální support. Jsou různý velikosti, SOM-ko, L-ko, XL-ko, po XXL, které jezdíme všichni v XL-ku. Já myslím, že jenom jedná na všichni těch lisků. To je čím menší, čím víc vás tak máš krtí, tak tím víc vám to přidá, jo? To je jako drezy. Potom na Dave'ovi ukážu, jak se to správně oblíká. Víte, myslím, že to je zajímavý. Bylo to zase ještě většina z vás nechtěli. Díky, čau. Nemáte to natažený jako dres od loktu vejš, ale tady, jak můžete vidět, tak je taková díra a to musí koukat loket. Takže je to někde od půlky předloktí do půlky triců. Před tréninkem. To je ono, hezky. Pojďte ono.
streamová televize zaznamenává rozcvičování z mistrovstva světa. Je to takový mix kulturistiky plus aikiden. A to okay. Taky se tomu říká, jinak se tomu říká pornolifty. Jak se cítíš na dnešní trénink? Dobře, takže mi to nepůjde. Vždycky je to takhle, když se necítím, tak mi to jde a obrátím. No, co když to dneska bude výjimka? Tak potvrdím pravidlo. A jestli odpočatej, tak to bude dobrý. 160 kilo, barvy, všechny barvy duhy. Jsi nebenchoval? 20 a pak už nic. Poslední bench 20. Víme cvičit 3x denně. Víme standardně pondělí, středa, pátek. A soustředíme se na ten trojboj, takže doplňky jenom úplně nějaký minimální. A točíme dva nejzajímavější tréninky v týdnu. Takže dneska ten druhý jdeme výjimečně v sobotu. Ten pátek po práci se nikomu nechtělo. Tak my jsme si odpočinuli a podobně. Tak dneska v sobotu. Hlavně přišlo víc lidí, po dlouhý době víme tady i Zamika, který jsem přišel na Matěho, takže to je super zpráva. Bude to pro vás zajímavější, když tam uvidíte z někoho novýho. A možná některý z vás uvidí svý starý známý, když si strojboje, tak je Zamika. Tak, Carlos, ten se tam teďka zahřívá, tempo je dneska zase benče standardně, nejvíc 300, takže si myslím, že to bude hodně slušný. Tak, za mnou si Pinta oblíká teďka dres, s toho udělám ještě nějaký detail. Jde první do těžkou kliku se 170 kg. Já potom se upadná, že já půjdu z 108 nebo něco takového. Čík. Prostě na tom mistrovství se tak hledá těch svej, který zpráví. Nechci. Prd to napětej. Mě to říkal, že to je tak jsem odišel z nějaké. Dobře, dopadní kouli, jo. Nebo říkal, co jsem u toho myslel. A nezapomeň, lopatky, dolapiatej, a prd, a prd. Víš, že to pak jde tak šlo. Tak, teďka už je Pinda, jde ze 170 kg, lehkou trojku v půl dresu. Pojď pěkně, jo, pořád je to rozdejkej, na 17 kroků, počkej se o ten pásek hezky. Další měsíc to bude zajímavější, protože už budeme na nějakých jedniček, budeme na plný dres, takže budou navlečený ramínka a myslím, že budou balíky. Já už doufám, budu mít taky dres, budu si kupovat Ace, což je si myslím jeden z nejlepších dresů vůbec dřepařských, že bude to můj první Ace, takže jsme to zvědavě, jestli já ty balíky dám. Tak, pojď, pěknou plýk, jo. Pojď si, ještě jdu, ještě jdu. Já mám bandáže od metalu, mám
6 let starý. Stály tenkrát, jsou 16. Myslím si, že to jsou zatím, podle mě, to jsou nejlepší mandáže, jaký kdy byl, když jsem jiný zkoušel, tak tyhle to se mi osvědčí nejvíc. Sice už mi tolik nedávají, možná je to k mý škodě, ale v nich se jakoby nejlíp cítím. 180 triků, byla série. Má svýho Jacka od Metalu. Bandáže máš Black Mamby. Žášek pojede další 190 kg trojku, pěknou jako předtím. Hlavně ti to pojede líp do hloubky, protože to budeš mít škůj. Tak, hezky se spevní, popři se na ten pásek a pojď pěkně, jo? Hrozky záda, to je vola. Pojď jenom se nejdu, jenom se nejdu, jo? Ještě. Pojď. Čo? No, ještě můžeš na hloubku. Ještě trošku níž, jo? Dělej. Šel Hrášek, 190 kg, já jsem ho vím bandná, že půjde, jak jste dohrade, že bude nějakou trojku, nevím si dělat nějaký zázraky, mě moc hra v dřepy nebaví a bandná, že už vůbec ne, mě baví ty dresy, já zatím žádný nemám, tak chodím jenom takový, prostě normální. Jste tam přijdu, žádné ovole, piči, letí. Takže loučí se s náma Zemík, šel po 3 letech, s 90 kg necelýma, 160 kg rap, loučí se tady ještě ukáže. Ale ještě přijdu příště 108, ne? Pozorně, Marek, spevní se, pojď vždycky. Euro, nádech pozádnej, co nejvíc tam by to písníku do sebe. Euro, pojď, loučí se spolu ten pásek a sedej dolů, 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 dolů. Pěnička, svých první 190 kg v životě na dřepu, trojka v půl dresu, bylo to super. Já se musím naučit vydechovat až úplně nahoře. Já to takhle já. Přesně tak, no. Tam právě vypínáš, no. Teprve nepíču, no. Ztrácím pak sílu. Pojď pěkně. Bravo.
taky si tady pět normálně vysí. Tak jo, tak čau. Ahoj. Tak jo, takže my jsme teďka odjeli dřepy, odjeli jsme těžký projekt v půlrezech. Teďka půjdeme na benče, přidá se k nám Karlo, skupujeme se květ, co si učinu, abyste viděli něco zpomalu na videu. Takže právě na těžký benče, půjdeme v brzech nějaký projekty, na pohody, něco prostě hodně těžkýho. Takže díky, že sledujete, kdybych se dal. Čau. Možná by někoho zajímalo, co tady máme za skvělý obraz ve fitku Zeus, a to je stvárnění Dia, moc pěkný, takže toto vás tady uvítá, teďka při příchodu, Zeus. Tak, Karlo zde teďka už nějaký bench, se rozjíždí s nějakou větší váhou, teďka tam má 160, co s tím poješ, Karlos? Nevím, budu trojku. Takže Karlo s tím poje trojku. 160 kilo, Karel Koldovský, lehká trojka. Ne ono. No ještě jeden. No, takže jestli jste dneska viděli rough bench 160, tak teď jste viděli takový triple bench 160. Oho, to bude, určitě. Já to rozesnu. Ale pojďte, že to mi líbou. To je v pohodě, já jsem se teďka naučil ve videu dělat takový černý šmouhy, to. Anabel kouká, když neumí do pěti počítat. Karlo zde teďka jenom zkoušku, jenom aby si mu trošku sednul dres. Já už pojď nějaký desky. Ještě přidám, aby to zkusil, chce co nejmí. Takže ještě 208 nedáme. Pojď pěkně, jo. Jde do toho, jo? Jo. Tady. No jestli pořádně nádech se udělá. Pojď pěkně. To je ono. Ještě kousek to zkus. Pojď nahoru, zabej, pojď, sám než, pojď, zabej, tlač. Takže docela těžší jako technicky se v něm naučit, no, tak uvidíme, jak to bude. Pojď. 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 Poj
Jak jsem hlasil už od začátku. Ale... jsme to šli. Dolů, no, mi to prostě nejde. Ale i když vem větší váhu, myslím, že se pak ten dres jako víc roztáhne, že stejně mi to jde, i když to dávám hodně na břicho. Musím to zkoušet, chodí s větší váhu. Je mi jasný, že prostě pod 280 metrů je v trostolu. Spíš tak 200 nevady. Karlo už je z drezu, tak těšíš se na příště, ne? Příště už si vesilu nám ramena a bude to lepší. Ta nám nejvíc drží čipky. Takže uvidíme se za týden. Jde bez rohypnu. Příští neděli, takže sledujte dál. Díky moc. Čau. Ahoj. Mír. A lásku. No, vole, sračí. Pár nový bor, Pavlis, Karlos, Monča, Hrášek, Pinda, vykoukním trochu.
Čau. Takže my jsme chtěli jenom na závěr říct, tohle to uvidíte ve vystřelovánkách, tak samozřejmě po super tréninku těžkým je dobrý se pořádně nabaštit. Je potřeba správná suplementace. Takže my si tady dáme teďka tuhle činku. Jen co si dáme medvídka. Pikachu. Nápis Zeus. Takže mějte se pěkně, sledujte příští neděli další videovlog. Dobrou chuť, učíme se s váma. Je vidět, že Pinda to s náma myslí dobře, to všechno na krásu. Tak, dobrou chuť. Už můžeme. Má negativistické období. Čau tě!